Když se nedávno vdávala Kim Kardashian, měla na sobě svatební šaty v hodnotě 40 milionů korun. A šaty, ve kterých se Kate seznamovala s princem Williamem, se v následné dražbě vyšplhaly až k 50 milionům korunám. Je tady pořád ve vatě. Vítejte. Šaty vyšívané zlatem nebo poseté diamanty, i takové roby se nosí na červený koberec neboli red carpet během nejsledovanější společenské události roku. Na předávání Oscarů zkrátka oblékají hvězdy roby za miliony. A kolik nejvíce utratili za šaty naše české hvězdy? Co nejdražšího, Davide, si měl kdy na sobě? Nejdražšího jsem měl, asi jsem šel nějakou přehlídku jako v rámci nějaký akce, tak na mě oblíkli nějaký drahý smoking. Ale vůbec nevím, kolik to mohlo stát. Jak jsi se v tom cítil? Bál jsem se na cokoliv sáhnout, kdekoliv si sednout, takže dá se říct, že spíš nepříjemně než příjemně. Ty jaký kousky ve svém šatníku vlastníš, drahý? Drahý, já tam mám, no já tam toho drahýho moc nemám. Já nejsem zastánce toho, že by se za hadry mělo utrácet nehorázný peníze, protože z té to nosíš chvilku a pak to vyhodíš. Co jsi kdy měl nejdražšího na sobě? No, je pravda, že možná to byl oblek. Řekneme cenovou relaci toho obleku? No tak tam se to pohybovalo, ty úplně nejobyčejnější, okolo 100-150 tisíc. Já sama mám ve svém šatníku několik věcí, které právě navrhli český módní návrháři. No ale kdybych měla říct, kolik jsem já nejvíc utratila za šaty, tak to bylo okolo 20 tisíc. A pevně věřím, že v šatně počkají i na Klaudinku. Dneska jsem se taky snažila hodit do gala. Za kolik si myslíte, že jsem pořídila právě tento outfit? Prozradím vám to na konci dnešního pořadu. V našem dalším dílu pořadu ve vatě vítám Táňu Kovaříkovou. Táňa, zdravím, dobrý den. Taky zdravím. Když se podíváte na to, jak jsem oblečená, já jsem se před malou chvilinkou divákům dostatečně předvedla. Ano. Od koho si myslíte, že tyhle ty šaty, co mám na sobě, jsou? Kolik asi tak stály? Takový test. No, jako je to těžký, teda musím říct. Ale já bych řekla, že to šik šaty. Ale řekla bych tak jako průměr nějakým tak do 10 tisíc, že mohly stát. Aha, navrháře bych neodhadla. Já se pak to vyhodnocení nechám na závěr pořadu, aby byli všichni překvapení, jak to dopadlo. Pojďme trochu k vaší tvorbě. Nacházíme se ve vašich prostorách, ve vašem butiku. Zajímá mě, který prvek tady, respektive model, je nejdražší, který stál nejvíc práce? Tak nejdražší, tak my v podstatě jako většinou vyrábíme z materiálu, který jsou všechny dovezeny. Uh-huh. A děláme hodně z materiálu ze Španělska, z Itálie, z Francie. Ty materiály samozřejmě nejsou úplně nejlevnější a vlastně jako svým způsobem vlastně jako se známá tím, že děláme jako opravdu jako z dražších materiálů a ty materiály i vydrží, že to na tom je vlastně to většinou vidět. Je. A kdybych vám měla ukázat, jako který byl, tak teď v současné době, co tady je takový jako nejnáročnější a nejdražší jakoby model, tak to je tady za výlohou a to jsou krekové večerní šaty. Jak se odhaduje cena tady na těch šatech, kolik to tak je? V podstatě já ji vždycky dělám podle náročnosti, podle toho, jak ten model vypadá, jak je náročný na šití, jak je jako na zpracování a samozřejmě podle materiálu. Uh-huh. Táňo, Češky si myslím, že ještě stále málo dbají na to, aby právě měli třeba autorské věci od návrhářů. Pojďme jim trošku říct výhody toho mít třeba kousek od vás. No tak každopádně nepotkají za tolik lidí, protože jakoby já dělám buď jakoby malé série, takže třeba se já jim vyrobím od kusu, 10-15 kusů. No a potom šijeme vlastně takový ty velké modelové věci na míru, to znamená, že zákaznice může přijít a ten model, prostě když já to pro ně udělám, tak je to vlastně jedinečný model, já ho neopakuju, už to je prostě speciálně pro ně udělané. Co taková pánská tvorba? Oblíkáte i někoho známého, pokud jde o chlapy? Pánsko já nedělám, ale paradoxně, když jsem začínala, tak jsem začínala s Jirkou Kornem, to bylo srandovní. Ale pro mě hrozně inspirativní a mě to hodně pomohlo v těch začátcích. A ta práce byla moc hezká pro mě. Vy jste pro mě návrhářkou, která je vždycky velmi vkusně, skvěle oblečená, samozřejmě jak jinak. Nicméně černá barva dominuje. Ano. Máte v šatníku i jiný barvy? No mám červenou, modrou a paradoxně já teda
paradoxně, ale nic mě nějaký způsob to vyvažuju. Doma mě v černý neuvidíte. Já většinou mám všechno bílý, takže já jsem bílý doma. A prostě takhle, když jsem navenek, tak já se prostě cítím dobře v černý a zároveň prostě je šik a mi se to líbí. A říkám si, tak proč bych, když se v tom dobře cítím. Samozřejmě, to je jasný. A ještě navíc, jako kolikrát u nás se to, tak jako trošku si říká, to není možný, to je pořád černá, ale si způsobem to černá se nejlíp prodává. A potom zákazníci vždycky k tomu vyberou třeba nějakou barvu, ale si nakonec nejvíce prodává černých modelů. Je to jasná dominanta, to je pravda. Táňo, kolik si myslíte, že stojí nejdražší šaty světa? To samozřejmě přesně nevím, ale já bych tepla, když budou, já nevím, vysavaný diamanty a všem možným, tak by to bylo v tobě x milionů. Dobře, klidně. A řekneme, kolik cirka? No to může být klidně 10 milionů. Přesně, ještě možná víc. Euro, ještě víc. Bereme ne, v korunách klidně, asi určitě. To fakt klidně může být, to záleží, pro jaký materiál se na to použil. Díky moc za váš tip, to byla Táňa Kovaříková. Děkuji taky. A my se teď podíváme na ty nejdražší šaty světa. 109 milionů korun. Přesně tolik stojí nejdražší šaty světa. Ptáte se proč? Jsou posety 50 černými diamanty a několika bílými diamanty. Šity jsou zlatou nití. Práce na nich trvaly 6 měsíců a neuvěřitelná není jen jejich cena, ale i váha. Díky drahým kamenům bude jejich majitelka na sobě nosit 13 kg. Róbu navrhla britská návrhářka Debbie Wingham, která na slavnostní akce obléká takové hvězdy, jako herečky Kate Winslet nebo Hilary Swank. Naším dalším návrhářem v tomto díle je Jakub Poner, mladý začínající talent. Kubo, zdravím tě. Ahoj, Kamikačko. Co říkáš na tom, že v podstatě nějaký hvězdy, typu třeba Victoria Beckham a jiný, trošku nakupují do toho návrhářského světa, tak ona už je zavedená značka, tam, že ho nemůžeme dát úplně přízvisko nováček, ba naopak. Nicméně, jak se na to díváš ty? Já si myslím, že proč ne, protože tam ta cestička nějakým způsobem už vyšlapaná, takže si myslím, že to má i jako mnohem jednodušší. Ale třeba na Victoria Beckham si myslím, že má větší talent v tom odívání než třeba v té hudbě. My se tady nacházíme u tebe v takovém improvizovaném showroomu, myslím, že zatím obchod nemáš. Ne, obchod nemám, tohle je jako takový provizorní ateliér. OK, ale stojíme každopádně u kousku tvý tvorby. Je to typický pro tvoji tvorbu, pojďme si trošku ty šaty charakterizovat. Hele, typický to asi, já mám nějaké ty jednodušší věci, nemám nějaké ty přeplácené věci, co jsou hodně zdobené. Jaká byla tvoje cesta, Kubo, k tomu stát se návrhářem? Prosím tě, moje cesta byla taková, že vlastně šila moje babička, takže já jsem vlastně jakoby od malička viděl tu babičku šít. Postupem mě k tomu dostala segra, protože vždycky něco otravila, chci něco ušít, tohle to nemají to tam, takže vlastně díky segře. Kubo, ty seš mladý český návrhář, začínáš, jaký jsou tvoje ambice, kam to chceš dotáhnout? Fashion Week, vlastní obchod, značka? Já hele nejsem takový ten, co by se vyloženě probojovával na nějaký Fashion Week, já chci mít prostě nějaký stálý klienty, prostě nějakým způsobem propagovat to svůj módu, ale jakoby, že bych měl nějaký vyloženě pod velký ambice, jo, že bych tam měl obchod nebo tamhle to ne. Chci prostě dělat vyloženě v ateliérově. Kubo, na závěr mám dotaz, na který musel odpovědět každý návrhář, který byl hostem dnešního dílu. Nakolik by si stipnul tady ty šaty, kolik stály, který mám na sobě? Kačka, já podle materiálového složení bych řekl, že stály tak maximálně 1000 korun. Victoria Beckham ukradli zloději šaty za 10 milionů korun. A nešlo o žádné lupiče, kteří by se jí vloupali do domu a vybrali jí skříně. Tihle lapkové byly bohužel mnohem brutálnější. Vyhlídli si auto, které vezlo Victorinu kolekci luxusních šatů na letiště, odkud měla putovat do vyhledávaného obchodního domu Neiman Marcus v Bostonu. Řidiče zbyli a i s ukradeným zbožím utekli. Victoria Beckham z toho byla pěkně v šoku. Naším dalším hostem v tomto dílu je Alena Wilson, česká návrhářka, jak jinak, celý díl je naplněný samými českými návrháři. My se nacházíme ve tvém showroomu, nebo jak to líp nazvat, myslím si, že showroom asi nejvíc sedí. Máme okolo sebe tvoje šaty, pojďme si trochu charakterizovat tvoji tvorbu, čím se odlišuješ od ostatních českých návrhářů. Pojďme si to ukázat třeba na těchto šatech. Tak já, tohle jsou teďka šaty vlastně z nové kolekce. Já se zaměřuji hlavně tedy na společenské šaty, na koktejlky a potom taky na nějaké business oblečení, ale ty šaty jsou pro mě důležité. Já jsem velký detailista, miluji detail, miluji jednoduchost a miluji ženské křivky. A to je to, na co já se soustředím nejvíc. To znamená, že když si žena, a to vždycky to doufám, když si žena oblečeme šaty, tak se v nich cítí úžasně.
její postava vynikne, schováme to, co schovat potřebujeme a zase zvýrazníme to, co zvýraznit je hezký. Ale hodně převládá černá v tvý tvorbě. Záměrně, nebo tady zkrátka máme štěstí především na černý kousky, nebo můžeme se posunout klidně k štědrům, které tady máme? Tak prozatím tady těch... koukám, že už černá zase tak nepřevládá. Ale tady i moje první a druhá kolekce se týká hodně vlastně malých černých šatů. A je to z toho důvodu, že ty malé černé šaty prostě, když se s kýmkoliv bavím, jak se říká, nejsou k sehnání. Tohle jsou šaty, které jsou opravdu šité z těch jednotlivých geometrických kousků, takže jako výroba velmi náročná, ale jako efekt je moc hezký. Takže ano, zaměřuju se, mám ráda i černou, evidentně. Je všichni ano. Každý nás na tím vždycky přivítal černý. Černá je velice elegantní barva. Tak my moc děkujeme za tvůj průřez tvorbou. A mě by zajímalo, na kolik by si stipla tyhle ty šaty cenově, který mám na sobě, kolik asi tak stály, případně od jakého návrháře jsou? No, já si myslím, že tohle nejsou šaty od návrháře, to je můj názor, a teď jestli jsou, tak se velice tomu návrháři omlouvám. A pojď cenu. A cena... Tak... 800 korun. A my se teď podíváme, jestli se Alena a všichni ostatní trafili. Jdeme na to. Tak vidíte, jakou parádu jsem zvládla udělat za 500 korun. Mějte se luxusně a příště na viděnou. Americana.